připravuje zpřísnění prohlídek na STK. Čekají nás tři výrazné změny. Jmenovují čínsku řádí Deviant. Opakovaně se pokoušela lákat malé děti k sobě do auta. Řecko ochromila další vlna protestů, které i tentokrát přerostly v násilí a ničení. Sledujete hlavní zpravodajskou relaci televize Nova. Dnes s Michalem Kovářskou a Pavlem Dumbrovským. Příjemný dobrý večer, jsme rádi, že s námi sledujete televizní noviny. No, přejeme vám pěkné pondělí. Máte na autě příliš tmavá skla nebo na pneumatikách nedostatečný vzorek? Tak potom si už brzy budete muset dávat pozor nejenom na policejní hlídky, ale také na technickou kontrolu. Ministerstvo dopravy totiž chystá vyhlášku, kterou chce zpřísnit prohlídky na STK. Jejich provozovatelé se ale ohradili. Pokud úřady plánují nějakou změnu, měli by jim včas říci jakou. Nová vyhláška má sjednotit systém kontroly ve všech zemích Evropské unie. Na STK nás proto čekají hned tři výrazné změny. Tmavá skla. Zákon umožňuje pouze 30% zatmavení bočních skel a dokonce 25% účelních skel. Pak 34,0. Ani jedno z těchto aut by novou technickou neprošlo. Při nedávné policejní kontrole ve Zlíně ze 70 aut uspělo jen 10. Každé zařízení. Máte na autě takzvanou kouli? Technici budou nově kontrolovat i to, co by napadlo asi jen málo koho. Jak moc je tažné zařízení opotřebované, aby se za jízdy neutrhl přívěs. To je to normální, protože opravdu jezdí křápy. Když jsou toho starší auta, tak bohužel by to tak mělo být. Hloubka vzorku pneumatiky. Stejně jako u tmavých skel bude také u pneumatik dvojitá kontrola. Hloubku vzorku budou hlídat nejen policejní hlídky. Pokud budeme kontrolovat větší množství kontrolních úkonů než dosud, tak náklady, které budou spojené s nákupem...